Čau lidi, zdraví vás Sofly a po dlouhé době tady máme nějaké to video. Tohle bude ovšem jenom oznámení. Oznámení bude takové, že znova bude vycházet Quakecraft. Pokud na Discord server, který máte v popisu mýho kanálu, nově, od dneška asi 5 minut, pokud získaneme dost hráčů. Takže jestli získaneme dost hráčů, což je asi 10 nebo 12, nějak tak jsem schopný natáčet další díly Quakecraft SMP. A i s váma. Nově. Řeknu vám role, co potřebuju. Potřebuju prostě nějaký vojáky a jo, 9 vojáků, nebo prostě i víc klidně, a 3 úředníky. 9 vojáků a nebo víc a 3 úředníky, takže tak. Jo. A mám Origo Minecraft. Konečně můžete vidět můj nový skin, jestli se vám líbí. Řekněte, že jo. Jestli ne, tak to máte blbý, protože ho budu teďka používat pořád. Protože I'm the biggest bird. No nic. To by bylo všechno pro tohle velké oznámení. A zatím čau.